Hele guys, vítám vás za partu 2, co hodnotím mu Fortnite chat od kamaráda. Prosím. Budeme hodnotit, mám málo času, takže budeme to hodnotit prostě ty nejhezčí skiny, jo. Já nevím, to tady budu pouštět. Shadow Scully, hezký skin asi. Tady máme Shadow Bird. A to se mi moc nelíbí. Tak tady jsou toto. Tak tento skin není špatný, jen se mi nelíbí ty dlouhé vlasy. Ale hrál bych ho asi. Pak tady máme superhrdinku tady máme. Můžeme si ho samozřejmě změnit jak chceme, což nejlepší, víte co? Jo, hrál bych hned. Další dobrý skin je tady Hybrid. Což je mega dobrý skin, borci, jo, jako já bych ho chtěl. Na svým účtě, ale bohužel no. Co je to za skin? No tak ten se mi nelíbí vůbec. Pak tady máme Midase full kultu, kámo. Mega top skin, chtěl bych ho na svým mainu. Potom Midas Rex, ten se mi už nelíbí, jako, ten je fakt jako docela hnusnej, no. Potom klasická Raven. Není špatný moc, asi. No borci, jdeme na ty nejhezčí skiny. Takže toto třeba, jo, je dobrý skin, není špatný, jo, borci. Cloud Shadow, taky mega hezký skin, borci. Clutch. Borci, tento skin bych hrál, kámo, strašně bych ho hrál. Borci. Jo, já vám tady takhle budu ukazovat pomalu, co tady je všechno. Indiana Jones je tady, ale ten se mi moc nelíbí. Jo, jako. Je tady perníček, je spálený. Je spálený. Ty kokos, borci. A bílý. Apollo Prodigy. Okay. Master Key. Borci, nejsou tady špatný skiny, jo. Tento skin bych strašně chtěl, Neoversu. To je, myslím, že je ten. PlayStation Pack. Nebo něco od PlayStationu. Rick a Morty tady je. Teda Rick. Taky pěkný skin. Ta Repskilition, nebo jak se to čte. Ultra good skin, borci. Koho tady máme dál? TNT na mega dobrý skin, líbí se mi, jak je hubený skin, takže vidíš přesto hodně dobrý skin. Pak je tady Bright, což není vůbec, je to dobrý skin asi. A pak tady Beach Bomberka. Ten se mi moc nelíbí. Borci, Bright Bomberka, nejlepší skin asi jako. Tak tady máme fotbalistku. No tak to se mi moc nelíbí. Tak tady máme Diamond Hands, borci. A blížíme se k tomu lepšímu. Máme tady Dynamo, která má pořád buklý vlasy. Takže. Borci. To myslím, že další PlayStation skin. Ja, takže not bad, not bad. A pak tady jsme u Iris, borci. Iris je dobrý skin prostě. A pak tady máme od Dynamo jako ten její mužský styl. A pak tady máme další skin od PlayStationu. Já, borci. Máme tady Sirénu. Tak to je taky, myslím, že od PlayStationu, nebo to si pletu, můžete napsat do komentářů. Nejsem si jistý, jestli tady toto je taky od PlayStationu. Ale toto si myslím, že od PlayStationu. Ne, tak tady toto není, ale není špatný skin. Borci, Veronika, dobrý skin, hrával bych ho, kdybych ho měl na svým mainu. Toto je 100% od toho, od PlayStationu, dobrý skin, a pak tady jsme u Mayfin skin, jakoby. Jo. Já nevím, jak to teďka hraje Mayfin, ale prostě Mayfin nějak jako se do bomby. A to už jsme skoro u konce. Takže máme Zombáka, Braniaka, Championship Auru. To je dobrý skin. Já jsem se chtěl koupit, ale neměl jsem výbaky. A borci, pak tady máme Wavy Warrior. Not bad skiny. Not bad, jako to hodně dobrý skiny. Borci, jdeme si kouknout rychle
Na emoty, jo. Borci, je tady 755 emotů. Jo, takže to projdu jako taky nějak nejzajímavější. A zároveň netrám to. Zajímavý moc. OK. Borci, hodně. Jako tady Icon Series emotů. Hodně. Gagam Style, Greedy, Forget Me Not, Ninja Style, The Quick Style, Steady, Kabilame, Say So. OK, borci, hodně. Renegade taky. Ok, borci, to asi pojedeme takhle nějak rychle. Protože nemáme jakoby asi tak často tady takhle jako projíždět. Půjdeme se sama ve favoritu. To má 30 emoutů. Chico. To máme do Chico. OK. Asi klasiky, jako Ride the Pony, borci, to je dobrý emote. A myslím, že i drahej? Nechci lhát, jako borci, jo. Dnes si koukneme ještě rychle na oblíbený pickaxey. Jo. Favorites. A vidíme, co mám ve favoritu. Takže je to OK. OK, toto není vůbec špatný pickaxe. Fake FNCS pickaxe. Předpokládám, že klasický Tumblr tady nemá. Grappling Claw, Joker Revenge. OK. Harley Hitter. Jo, OK. Totálně nevím, že je ve hře. Tady je bundle od TT. Nebo co tady, nevím, proč má. Icebreaker, Reaper, Candy X, Fat X, Empire X, Spellslinger, Chutoy, Starwandu, Driver, Vision, Bootstraps, no jestli to je dobrý, prostě nevím proč, ale mně se řekne, že líbí Disney Tickets na to. Co divně asi. No borci, chtěl bych Harley Hitter. No borci, ale ještě tady vlastně, já jsem tam zapomněl, nejsem blbej. Jsem nakázat tady nahoře skiny. Jo, tak tady je Dark Wildcard, Dark Jonesy, Aquaman, Armor Batman Zero, Clark Kent, Green Arrow, Poison Ivy, Rebel Harley Quinn, tu bych hrál, hodně bych hrál. Raven a samotný Joker. Kterýho bych hodně rád, jako hodně bych ho dal asi, no. Kdybych ho měl. Catwoman, Frozen Lava Ranger, Frozen Raven, Red Knightka. Hele borci, tady toto nejsou úplně jako dobrý skiny. Nebo jako samozřejmě Joker, Harley Quinn, mega top skiny. A pak tady je Deadpoola. Chtěl bych tady tento skin, asi Mystic. Laser Beam se mi nelíbí, Kabilame mám na svým hlavním. Tady se mi pak líbí Thor ještě. A tento. Ale Lokiho bych ještě hrál, kdyby neměl ty rohy velký. Ale jinak Mystiku bych chtěl, borci. Ještě jsem koukneme nějaký jeho oblíbený glazery. Jestli má. Má ve favorites jenom 6. Takže toto Sky Shadow. Samozřejmě podívej, co to se nechal napadne. Hyperboard, to se mi nelíbí moc. Nanabrella X. To je lepší nakonec, borci. Coral Crushers. Borci, doufám, že se vám video líbilo.
jestli jo, nezapomeňte na like, odběr, tady vám ještě takhle rychle projedu backblinky, pro ty, co zajímá, můžete si stopnout nebo zpomalit video. Jo, borci, já děkuji, že jste video dokoukali až semka, budu rád za like, odběr, nějaký pěkný komentář. A jestli jste dokoukali až sem, borci, napište do komentářů hafo a já vám dám srdíčko. Díky moc. A se s váma jako Joker loučím. Čau, čau.